Kevine, ty si dal jen jeden gól, co to mělo znamenat? A co jako buď rád, že jsem vůbec hrál a už mě nech, chci jít spát. Nenechám, jinak co to máš za účes, vypadáš jako ňouma. No a? Stejně mám nejhezčí účes z týmu, ostatní hráči mají kouty. Jinak jaký byl zápas, dařilo se ti? Zápas stál za hovno, vůbec jim to nešlo, zase jsem byl nejlepší hráč týmu GG. Tak určitě ocenění získal rozhodčí. Debile, já za to nemůžu, za to, že nám neuznal gól, chtěl, aby Španělsko vyhrálo. No a? Jaký no a? Však víš, že chci vypadnout domů za ženskou, ta uvaří svíčkovou a já si dám 6 nebo 7 knedlíků. Zmínil jste, že vás rozhovory nebaví. Řekněte proč. Protože je děláte kvůli tomu, aby vám to vydělávalo peníze, ze kterých nám dáte jen 5%. To není pravda. Jinak končím, tady už mě neuvidíš, takže nazdar, mrde. Nazdar.